Cyklotlyžaři, přinášíme vám aktuální report ze šumavského Velkého Javoru, neboli Grosser Arboru, nejvyšší hory Šumavy, která se nachází pouhých 10 minut od českých hranic. Dostatečná nadmořská výška 1456 metrů tu zajišťuje poměrně solidní jistotu sněhu a i když v provozu ještě nejsou úplně všechny sjezdovky, tak na ostatních pistách vládnou velmi dobré lyžařské podmínky. Tratě jsou vysněžené po celé šířce i délce převážně technickým sněhem, nicméně za posledních pár dní připadl i nějaký ten centimetr přírodního sněhu. My jsme si tu nejlépe zaližovali na červené sjezdovce Böhmerwaldstrecke, která připomíná typickou alpskou dálnici, je krásně široká a má příjemný carvingový sklon. Sportovní výkon jsme si potom střihli na poctivém slalomáku sjezdovky Sonnenhang. Sportáci si na otevření černé sjezdovky Weltcupstrecke musí ještě nějakou chvíli počkat. Velký Javor mají v oblibě především sportovní lyžaři, a to díky jeho rychlým a opravdu sportovním sjezdovkám, ale také díky jeho moderním technologiím, protože taková kabinková lanovka vás vyhoupne na kopec za několik minut. Velký Javor mají ovšem v hledáčku i rodiny s dětmi, a to díky části Turnhof, která nabídne opravdu rozlehlý, mírný svah a také jeden z nejlepších dětských parků v Německu, Kinder Arborland s několika pojízdnými pásy. V hospodách u sjezdovky si potom budete připadat skoro jako v rakouských Alpách, a to díky dobrotám jako je Germknödel, Tyrolgrösl, Currywurst nebo Leberknödelsuppe, tedy můj oblíbený vývar s játrovým knedlíkem, a ten je pořádně velký.